Takže ahoj. Jsem na novém úseku řeky dneska. Dáme si rotačku. Projedu to tady. A to je nějaký zamotaný. A až dojdem tamhle nakonec, tak nabijem gumu. A půjdeme zpátky. Pak se chci jít podívat tamhle dozadu. Tam je nějaký rybník. Tak se půjdem projít. Vyčistit si hlavu. To je potřeba. No jo. První úlovek. Klasíček. Tak, takový krásný kusek řeky. Já to tady celý prohážu. A snad něco vydá voda. Moc se těším, jdeme na to. Tak, fakt krásný úsek řeky. Ale zatím rybu nevydal. No. Tak, teď půjdu směrem zpátky, prohážu to gumou. Tak, jdem tam dát tu gumu. Breakdance. No jo, list. Tak, prochytám tady ten úsek řeky. Tam k tomu stromu. Tam tomu. Je, tam je balón. Asi někomu bude chybět na hřišťu.
tady taková branka, když jsem vstoupil do takového rádoby parku. A zdálo se mi, že tam vzadu vidím zvěřinu, jelený a tak. Tak se tam jdu podívat. A zjistit, jestli jsem měl pravdu. No, tak jsem se nepletl. Nebo jako spletl hodně. Jsou tam ovečky. Nevím, jestli to uvidíte. Tak, někde tam jsou ovečky. Já se podívat tamhle, tam je nějaký rybník. Aha, zrada. Tak tam se asi nedostanu. No, tak to je špatně. No jak dohledá, najde. Tak asi po jednom kilometru jsem tady našel přechod. Paráda. Tak jdeme. Čup. A tam je další, paráda. Tak jsem našel nějakou stezku. Super. Super. Tak jdem se podívat na ten rybník. Třeba tam ani náhodím. A uvidím. Takový bádání dnešní v přírodě. Tak tímhle jsem se probíl. A špatná zpráva. Jsou tady dva rybníky. Ale jsou oplocený. Takže asi bude soukromý a nemůžete tam chytat. Ale krásný, velký. Druhý je takový menší. Hodně zarostlý. Hodně řas. A tady ten se mi líbí, no. Jenom se tam asi nemůže chytat, no. Určitě nikoho ani nevidím. Nevadí, aspoň jsme se prošli. Ale jaká je tady krásná průzračná voda. No, tak se vrátíme zpátky na řeku. Možná se půjdu podívat ještě dál. Ale už začínám mít hlad. Tak půjdu zpátky, jo. Tak zase sprutujem u vody. Tak, já to vemu hopem už. Prohážu si to tady. Tak, jdu na to. Hop. Tak jo. Já už jsem zpátky v autě. No, nic se nepovedlo. Tak jedem domů. Tak díky všem. A díky všem. Pleskni odběr. Tak a těš se na další video. Ahoj.